Dlouho jsem váhal, zda vůbec tyto záběry zveřejnit. Až ve chvíli, kdy jsem se dostal k technologii skenování 8mm filmu přímo na digitální formát, bylo rozhodnuto. Přeci jenom alespoň částečně zachycuje hektický čas konce roku 1989 v Novém Boru. Sedmého listopadu se i v Novém Boru uskutečnila generální stávka po událostech v Praze na Národní třídě 17. listopadu. A zúčastnilo se jí i přes počáteční strach velmi mnoho lidí. Ještě v 11 hodin dopoledne bylo náměstí Míru takřka lidu prázdné. Pak ale začaly přicházet pracující ze všech velkých novoborských podniků. Hodiny ve věži kostela na nebevzetí Panny Marie šly toho dne o pár minut napřed. Ale to v tu chvíli nebral nikdo na vědomí. V tento zvláštní den nevadilo ani hodně sichravé počasí. Lidé byli v očekávání velkých změn. Listopadové generální stávky na podporu výzvy studentů zbytých v Praze na Národní třídě se zúčastnila většina všech novoborských podniků. Pár minut po 12. hodině začínají znít z improvizovaného pódia na korbě nákladního vozu IFA první projevy. Ať mi
z centra dění z Prahy přijíždí do Nového Boru herci s novými informacemi. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už každý sklízí sedmu svou. Modlitba má, ta ať mu promlouvá k srdcím, která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. A pak již to jde rychle. Federální shromáždění odhlasuje ukončení vedoucí úlohy komunistické strany Československa a chystají se nové volby. Začátkem roku 1990 pak začínají mizet symboly spjaté s totalitou ze všech významných budov ve městě. A jak to bylo dál? O tom už tento krátký dokument nevypovídá.